nebudeme zvyšovat daně, tečka. Říkával pan premiér před volbami, po volbách, minule, stále dokola. No, tak teďka vám přečtu všechny daně, které se zvýší díky tomu asociálnímu daňovému balíčku, který zase zhorší životy občanů České republiky. Takže dvojtečka, zaměstnanci, rušení daňových slev, nový odvod na nemocenské, vyšší odvody pro rodiny s dětmi, omezení benefitu, firmy, zvýšení korporátní daně, jo, z 19% na 21%, konec osvobození při prodeji akcí, startupy, firmy budou zdaněny při prodeji akcí na 40 milionů korun, OSVČ, zvýšení vyměřovacího základu, vyměřovací základ pro OSVČ se zvyšuje, OSVČ, vyšší minimální odvody na sociální pojištění, zvýšení minimálních odvodů na sociální pojištění. Ano, to všechno dělá pravicová ODS. Spotřební daně, stoupá alkohol a tabák, ano, e-cigarety zdaní, neuvěřitelné. To je totálně proti koncepci zdraví našich lidí. No, hazard, tam jste zvýšili málo. Nemovitosti, dan z nemovitostí, DPH u služeb spojených s bydlením. Se zvyšuje u služeb jako úklid, svoz odpadu a tak dále. Stavební spoření, znížení státní podpory, klesne na polovinu. Změny v sazbách DPH, sloučení a změny v některých sazbách. Ano, všechno se navyšuje i v té nízké sazbě DPH. Příjmy a výdaje domácnosti, růst nákladu na bydlení. Zatížení středních příjmových skupin. Ano, ničíte střední třídu. Odhady dopadu. Rozšíření finanční zátěže. Všechny sociální a příjmové skupiny budou nějakým způsobem zasaženy, ale očekává se, že dopad na chudobu bude minimální, se tady píše. Závěr, konsolidační balíček zasáhne širokou škálu obyvatel a sektoru s důrazem na zaměstnance firmy OSVČ, přináší vyšší daně a odvody, co zvýší finanční zátěž pro většinu obyvatel. Takže lhali, lžou stále, zvyšují daně všem.